Čože čau, já jsem se neček 11, to jsem Gamekeeper, já jsem tam u dalšího random vlogu. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože je to trochu hluk, ale tak to snad nevadí. Mám teďko netypicky trochu otočený telefon, takže čumím na druhou stranu, než mi to zase dochází, protože mám volnou jenom pravou ruku a tím pádem nechci si zakrývat mikrofon, takže jsem to otočil. Takže je pro mě hrozný nezvyk dívat se doprava na tu facecam, a, nebo prostě přední kameru, a ne nalevo, jako jsem zvyklý. Abych pravdu řekl, abych se přiznal, tak jsem podlehl takovému menšímu marketingovému triku, protože já jsem se prostě jen tak chilloval, šli jsme se s Mikeytem dívat do Samsungu na S5, protože tam jsou slevy prostě dost luxusní. A pak jsme ještě se šli ještě s dalšíma lidma prostě podívat do Teska, tak nebo spíš já jsem plánoval, jakože půjdu, protože to dost pospíchám. Ale teď jsem tam viděl úplně luxusní slevu na kolu dvoulitrovou za 20 korun v Tesku, tak jsem si říkal, to musím vzít, tak jsem tam šel. A teď prostě je úplně akce slevy, tak teďka vidím kolu, že jo. Ty vole, to je sleva 20 korun, má to stojí asi 38 a doma stojí 20 korun asi půl litrovka, jo. Tak jsem si říkal, no tak to beru. Zase čím na druhou stranu, ach jo, to je hrozný nezvyk. A tak jsem šel dál teď na jednu takovýto, taková ta káva v té krabice s tím brčkem, jo. Tak jsem si říkal, ty krosu, to je taky sleva, nevím, kolik to bylo procent, zase asi 12 korun nebo kolik to stalo. Tak jsem si říkal, to taky beru, takže nevím, co s tím budu dělat, ne, tu kávu jsem už vypil, ale asi jsem si koupil tu kulu zbytečně, ale tak to nevadí. Hodit se to určitě bude, minimálně to nevypiju hned, ale vypiju to časem, to asi to nechám na příští týden do školy, je to dost dobrý nápad to udělat, protože dneska jsem už měl poměrně dost kofeinu, tak to nechci zase přehánět. No, jinak samozřejmě dneska budu muset tak nějak jako pohnout a nevím úplně, jak to budu stíhat. Takže to bude dost takový zvláštní, no ale tak doufejme, že to stihnu, protože pokud si říkáte, co stihnout, tak dneska nějak k večeru už odjíždím do toho CERNu, do Švýcarska. A takže předtím chci udělat spoustu věcí. Za prvý samozřejmě se musím nachystat věci tam, já nevím, to si všechno budu brát, asi moc věci to nebudu, ale samozřejmě kameru třeba a nějaký takové věcičky. To 100% no časy nebudu to ani náhodou, to bych se s tím tahal, jako ne, že by to bylo zbytečný, to ne. Určitě by se mi to hodilo, ale nebudu se s tím tahat prostě, protože on přece není úplně lehkej a ty dvě kila navíc jsou potom hodně znát. A už jenom, když to nosím třeba ten baťoch teď takhle do školy, tak je to docela takový jako, ne, že by to bylo až tak těžký, ale když to nosíte díl, tak prostě to není úplně pohodlný. A co jsem byl aspoň minule v tom Švýcarsku, tak jsem byl hodně rád, že jsem si toho sebou nevzal, protože jsem díky tomu vlastně to neměl tak těžký a bylo to docela v pohodě. Já si položím asi tu flašku teďkon. Tady, takhle. Tak jsem si to odložil. Ok, pohodička. Já teď uchom budu chvilku stát u toho randomu, protože to bude lepší. No, tohle je fakt jenom krátký, protože nevím, jestli se vám ještě ozvu třeba před cestou nebo přímo při cestě. Je to ještě možný, docela bych rád natočil nějaký randomík z autobusu, ale uvidíme podle situace a okolností. Ale nebylo by to špatný, asi sice už možná nebude moc světlo, i když ono se smívá docela pozdě, tak uvidíme. Ale každopádně nebylo by to špatný. No, já možná přece jenom půjdu ještě. A to je tato věc a chci hned, jak přijdu domů, tak v první řadě asi musím tak nějak si rozvrhnout ten čas. Už teď jsem se tak docela dost zdržel, ale pokusím se co nejdřív upravit to video. To bude video na čtvrtek, myslím, že pokud se to dobře stihne, tak na čtvrtek. Nebudu říkat, co to je, to uvidíte sami, ale už jsem říkal to, co jsem natáčel teďko, myslím, že. Nebo jsem to tak nějak jako, no to uvidíte každopádně. A takže to chci upravit. Mám to už tak nějak jako naházený ty soubory tam do premiéru a tak. Takže už mi to stačí jenom upravit. Sice s tím mám teď takový technický problémy, ale ty se snad brzo vyřešej a nebude už to tak vážný. No, doufejme. Asi to upravím na noťasu hned, jak přijdu domů, hodím si to na LCDčko, ten noťas, upravím to, dám to renderovat a hned tak to dám renderovat, tak buď budu přitom ještě upravovat třeba další video, nebo budu ještě obědvat a ještě budu chystat další věci, tak se to prostě zvládnout. Když tak nejhorším, nevím úplně, jak to stihnout, totiž hlavně jako stihnout, upravit to bych měl stihnout. Ale nevím, jak to stihnu, co se týká renderu a uploadu. Stačí, abych si tam naklikl, že to dám uploadovat a nastavil si to tam, že jo, a pak tam můžu nastavit už časování vypnutí, ale pokud to nestihnu vyrenderovat předtím, než už odejdu, tak jako to nevím přesně potom,
pokud mohl bych to samozřejmě mě přes Team Viber, nebo tak, ale to nevím úplně, jak by se zvládlo, protože cestou net, to by nebyl podobně, ale poslední dobou mě Team Viber úplně nefungoval. No, tak ještě to musím vyřešit, takže se na to rovnou co nejdřív pustím. A já myslím, že už asi s váma rozloučím, protože vážně to mám co dost co dělat teďkon. Ale řekl jsem si, že se vám ještě tady ozvu z naší klasický randomovací cesty. Určitě tam chci něco natočit nebo vyfotit, ale leda, že byste nebo takhle. Možná ještě cestou něco natočím, jako co ještě budeme v Česku. To budeme asi nějaký možná tak hodinky, to nevím. Tak nějaký takový menší randomík, ten by dal přes data. A sice to asi bude jenom Edge, protože by to trvalo hodně dlouho. Ano, něco krátkého fakt, ale to by se vidělo, ještě to nic neslibuju. A potom, kdyby tam náhodou byla někde Wi-Fi, tak bych se pokusil natočit random a uploadno, jakože přímo třeba ze Švýcarska nebo tak, ale to fakt neslibuju, protože nevím, jak to tam bude. To se všechno uvidí, ale minimálně budu natáčet tam kamerou, hlavně kamerou, a pak z toho asi udělám nějaký video, jedno takový speciální. To uvidíme, uvidíme. No každopádně se s vámi už vážně rozloučím. Dneska můžete čekat video určitě, to už mám vlastně na YouTube, akorát to musím všechno nastavit a tak. A náhled udělat a tak. A to vlastně, co se tohohle videa týká, tak to je všechno, akorát potřebuju potom ještě to video další. Buď na čtvrtek nebo na pátek. Pokud bych chtěl dělat jenom jedno video, ještě jako natočený, to mám jenom upravit. Pokud bych chtěl jenom jedno, tak byste měli to video v pátek a ve čtvrtek byste ho video neměli. A pokud by chtěl obě, tak byste měli moje každý den videa. Tak uvidíme, hele, já se s vámi rozloučím. Nemůžu, no, já se to na ten pozdrav položím tady. OK. Pokud se vám video líbilo, hned video lajkem, pokud se vám informovaný o dalších videích z kanálu Gaming Keepers CZ, dejte odběr nebo subscribe, čekujte naši Facebook stránku, kterou máte v popisku videa, protože tam se dozvíte o všech novinkách a nových videích. A já se na vás budu těšit. A nebudu ruka, jak pořád nesu tu 2 litrovku, protože to mám tady, no to jedno. Už se loučím, vážně, protože pospíchám a čau, čau. Zase čumím na druhou stranu, čau.